Od 6. hodiny raní až do večera přicházeli do akvaparku v Uherském Brodě návštěvníci, aby podpořili své město v tradiční plavecké soutěži. Ta se letos uskutečnila 2. října a zapojila se do ní města z celé České republiky. Jsou ženské a mužská kategorie, potom se to rozděluje na 60 let a děti do 8 let. Děti do 8 let a kategorie na 60 let má plný počet bodů. Nemusí se jim měřit čas, ale hlavně, aby uplavali ty 4 délky. Celých 100 metrů mohli soutěžící uplavat libovolným způsobem. Hodně z nich však vsázelo na kraul. Mezi zúčastněnými se objevili nejen aktivní sportovci, ale i rekreační plavci. Jsem na této akci poprvé, takže jsem to ještě nenavštívil a s kolegyně z cvičení říkali, že to dneska pořádají, tak jsem je chtěl trochu podpořit. Tady kluci jsou ze 3., 4. a 5. myslím. A přijeli jsme si zaplavat, protože jsme se nechtěli učit. Plavání nepřetěžuje klouby a vazy, posiluje i protahuje a má blahodárný vliv na psychiku. Právě tato soutěž má motivovat občany k tomuto zdravému způsobu pohybu a umožnit příležitost ověřit si svou fyzičku. Vrací se k nám opakovaně, jsou rádi, když překonají loňský čas. Máme i takové lidi, že prostě se rádi vracejí. Každý plavec si za svou účast odnesl diplom. Ty menší neminula ani sladká odměna. A jak nakonec toto klání dopadlo? Ze všech 15 přihlášených měst se Uherský Brod umístil na krásném 7. místě. Ze všech 494 účastníků měl nejmladší 5 a nejstarší 90 let.